Ale účastnil ses někdy testování nový vakcíny? Normálně nebudeš věřit, ale ne. No, proč to řešíme? Zajít do Ruska? Je to možno? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je právě prázdninový Patrik. To je speciální Patrik, který se zrovna vrátí z nějaké dovolené a tak, takže je plný elánu, než to z něho vytlučujou ty věci, které jsou naše témata většinou. No. Takže vydrží to ty 2 vteřiny možná tady tohletoho videa. Občas 10. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme novou ruskou vakcínu proti nemoci COVID-19. Tak, super. Já si myslím, že to je velikánské téma, velice aktuální, protože vakcín se vyvíjí v tuhletu chvíli po světě zhruba 100 v různých institucích. A předpokládaný průměrný doručení pořádný testovaný vakcíny a její distribuce do oběhu je tak polovina roku 2021, to znamená příštího roku. S tím, že právě ruský prezident Vladimír Putin vlastně pár dní zpátky oznámil, že teda Rusko už vyvinulo, ne, že vyvinulo funkční vakcínu proti covidu, ale zároveň i otestovalo a má v plánu teda postoupit do další fáze, což by měla být jiná fáze než výroba, řekněme, by měla být. Ale zdá se, že to bude výroba velice brzy. Okay. A testování přijde. Nicméně ten problém, to, co o tom víme, jo. Samozřejmě je toho, došli se toho spoustu. Jo? Konečně tady je ta správná vakcína, anebo naopak, ježišmarja, jak to můžete vydávat takhle rychle. To, proč jsou tak rychle? I když začali vlastně s testováním mnohem později, Číňani, Britové, Američani i Australani, Brazilci snad dokonce, ne, Brazilce ne, taky někdo z Jižní Ameriky taky, prostě týmy jsou všude po světě, který začali vyvíjet vlastní vakcíny a začali podstatně dřív, klidně i o měsíce dřív a je zajímavý právě, že Rusko je nejdřív hotový v podstatě. Proč myslíš, že tomu tak je? Ne, mě jenom přijde zajímavý, jakože jedna z věcí, na které by se směl zamyslet, jo? Že když seš rychlejší i z Čína s jejich vysokým etickým kodexem, jo? Ano. Tak jako možná je to špatně. Co by země, co má obrovský surovinový zdroje, kde to všechno začalo, měli největší přístup informací. Jasně, nejenom, že má největší surovinový zdroje, kde to všechno začalo, ale má největší úctu ke svým obyvatelům. Já jsem teď trošičku... A vůbec v žádném případě nemá žádným způsobem nějakou část populace, na který jsou ochotní možná teoreticky testovat nějaký věci. Já se přiznám, že jsem do surovinových zdrojů bral obecně všechno, včetně lidí, jakože máš velký prostě půl na testování, víš, takhle jsem to... Máš dost politických zajaců. Neúplně decentně jsem to myslel, ano. Ano, v podstatě je to zajímavý a to je vlastně nejhorší na tom je, že my o tom vlastně nic nevíme. A to je ten největší problém se vším kolem té vakcíny, protože Putin teda vystoupil, řekli, že mají vakcínu, nespecifikovali nic tím, že dodají nějaký informace. Myslím. Zatím žádné informace nedodali, aspoň v době, kdy točíme tady to video, jsem nenašel nic, co by specifikovalo, o co jde. Jediné, co tady víme, že to je vakcína, která je založena na bázi imunitní reakce způsobený nějakou formou, nějakým kmenem adenovirů, což jako víme, že je aspoň dobrá zpráva, protože to se zdá relevantní z toho hlediska, že spousta týmů pracuje na tady tom způsobu, což jsou viry, který způsobují common cold, nachlazení. Takže jakoby ten směr dává smysl. Všechno ostatní, nebo nic dalšího pořádně nevíme, kromě toho, že teda prý to prošlo úspěšným testováním a údajně tu vakcínu dostala jedna z dcer prezidenta Putina. Okay. Jaká? To neřekli. Má 2, nejsou nějak obecně známý, protože... Já mám rád jenom jednu, takže o tom jenom. Aha, a kterou z nich? Ty, co tančí rock'n'roll. Aha, takže to bude ta, čekaj, já tady mám jenom text. Mám jí tak rád, že si skoro i pamatuju její jméno. Kateřina Tichonová? Ne, hele. No, to je jedno. Ten problém teda s tím je ten, že víme jenom tady tu věc. To, co je hrozně problematický, je to, když ti prostě lídr tady té země, kdy víš, že jejich přístup k podávání informací a prezentování té země jako, řekněme, lepší než ostatní, což neříkám, že nedělají ostatní státy, Amerika třeba, Spojení státy, ani trochu tady to nedělají, ale spíš jde o to, že prostě říct, že tvoje dcera dostala vakcínu, která neprošla třetí fází testování a prošla údajně druhou, což ty čísla zase nedávají smysl, tak to je prostě těžce problematický. A zase na druhou stranu, jako to je dcera Putina, ale to by vydržela i rtuť píchnu toho žíly. To je pravda, já se hrozně líbil ten obrázek, který byl nevyhnutelný, který přišel, a nevím, jestli ho najdu, jak vlastně Putin je na Medvedovi, taková ta klasika, tak má na zádech obrovskou vakcínu, víš, jako připásanou, teda jehlu, očkovací jehlu, ne vakcínu. Tak to bylo takový, takže vakcína se blíží. Ale o co vlastně teda spíš jde, jo, je teda to, že my nemáme teda žádné informace, mělo to by údajně píchnutý jeho dceři, který se prý drží dobře, měla jenom nějaký zarudnutí a teplotu zvýšenou, což OK, jako samozřejmě teď se spolíháme na to, že OK, nikde to nebylo zaznamenaný nic, takže fajn. Ale
Naštěstí covid není provázaný teplotou, že? Ne, to je to dobrá toho... věc. Teď tady se dostáváme k těm jako zvláštním věcem, protože to nejdůležitější, co na tom je, jak se vyrábí vakcíny a proč se testujou a jak, že jo? Protože... Jo, ale ne, mně ještě přijde minimálně jako dobrý zmínit, jo? Tak mi to přijde strašně prezentací podobný tomu, když se oznámí, že někdo vytvořil perpetuum mobile, že jo? Ano. Tak jako to. Máme perpetuum mobile, funguje na bázi magnetů, můžete ho vidět? Ne, protože oni by se nás snažili zakázat. Tečka. Jo. Ale můžete nám přispět na další perpetuum mobile. Jo, a pak tady máme krásnou krabičku a to se to, nikdo jí nesmí na ní sahat, mám jí tady otevřenou, toho kabelu, co čouhá, co si nevšíme. Proč říkám ty propagandistické důvody? Jako proč proto mám docela dobrý opodstatnění? Víš, jak se jmenuje ta vakcína? Postřelil si jméno? Já bych ji nazval Rasputin, to je takový sympatický. Dobře, jméno. Počkej. Podívej se do historie Sovětského svazu a Ruska a řekni mi nějaký jméno, který by si vzal jako typický pro souboj, studená válka, prostě... Já jsem chtěl říct Ivan Hrozný, ale... A sovětský úspěchy versus americký úspěchy třeba a tak, něco, nějaký název. Já bych dal Gagarina, že jo? OK, dobře, ne, tak neříkej lidský jméno, řekni nějaký název, něčeho. Něco, co není nutně spojený s člověkem. Nemusí to být nutně Gagarin. Což jak já neříkám, že si musíš nutně jako to nějak vybavit. Jenom nepřekvapí tě to spíš, když to řekne. Schválně, hele, tak. Sputnik. Sputnik? Sputnik. A Sputnik s pořadovým číslem 5. Což je zajímavý. Mm-hmm. Protože oni skutečně číslovali Sputniky tak, jak Sputniky byly, protože Sputnik byl teda satelit, první satelit, který Sověti dostali do vesmíru. A Sputniky jako satelity byly 4 celkem. Mm-hmm. To znamená, že Sputnik 5 je název té vakcíny, což by si řekl, OK, takže neletíme do vesmíru, ale naprosto jasně navazujeme na tradici toho studené války a naší prezentace ve světě. Tam jako neexistuje skoro jako varianta toho, proč bys pojmenoval tu vakcínu takhle. To mi přijde trochu jako zvláštní branding, ne? Takový tě stylem jakože, já jsem měl rád Sputnik jednička, skvělej, ta trojka, jo, ještě lepší, a trojka, maximální upgrade 4, to bylo vrchol, jo. A pak vydali 5, a jako mi to nesedí do té série, to jako sběratel bych byl naštvaný, jo. Ono, hlavně ta důležitá věc je, že Sputnik 4, víš, jak dopadla Sputnik 4? Asi ne, vůbec nevím, hele. Tvrdě. Spadla do Wisconsinu. Pokud se nemýlím, jako nedopadlo to vlastně úplně nejlíp, ale teď jako... A možná to dopadlo dobře, ale... Vidím, jak ty, jak sakra, teďka si nespomenu, jak se jmenou Mírky ti česky. Jo, no já vím, co myslíš, ty... Mm-hmm. Ano, ano, víme. Nesvišti. No Mírke, no ale představil jsem si, jak padá Sputnik 4 do toho, do Wisconsinu a vědci. Z těch amerických nás a vědci. To bylo 62. já už je takový. No, tak to jenom taková věc z hlediska názvu. Ale co je teda spíš zajímavější, jak se vyrábějí vakcíny, že jo? Na začátku máš nějaký výzkum, který zjišťuje, tak si tady jsme v laboratoři klidně několik let a zjišťujeme, jestli nějaká látka bude fungovat, nebo jestli prostě musíme schopni rozpitovat virus a zjistíme, že třeba nějakou část něco uděláme, že jo. Pak teda přichází, OK, hele, zjistili jsme, že tady ta část by mohla fungovat, začne se to teda specifikovat, že jo. A když se teda vyrobí nějaká látka, tak přichází třífázový testování. První fáze je, OK, vezmeme malou skupinku lidí, řádově maximálně desítky, a začneme teda testovat, jestli tam nejsou nějaký jako zásadní problémy, že jo. Když to projde první fázi, tak OK, dobře, tady to prošlo, tak zvětšíme... Což je mimochodem, ta fáze je lidi, kteří nejsou nemocní tou věcí. Ano. Je to jenom vyloženě proto, aby se vyzkoušelo, jestli ta věc funguje, jestli ta věc nezabíjí, to je ta priorita. A často tam třeba není to double blinded, není to dvojitě zaslepená studie, prostě jenom se to dává lidem, jestli ta věc dělá to, co dělat má zhruba. Co dělat má, právě jestli neškodí. Neškodí a jestli dělá imunitní reakci. To je ta druhá věc. Že? Dobře, pak se to rozšíří na fázi 2, kde jsou stovky. Až nějaká tisícovka, jestli se nemýlím jako řádově lidí, nebo tisícovky, kde teda skutečně už je to širší a už to může být dvojitě zaslepený. Právě aby tam bylo placebo, občas se vezme nějaký ten solný roztok, aby se to vybalancovalo, už se z toho dělají nějaký závěry, kvůli těm vzácnějším, že jo, nebezpečným účinkům, vedlejším účinkům. No a pak máš fázi 3, která je taky velice důležitá. A to jsou právě vzorkově až 10 000 lidí, kde právě vyloženě sleduješ ty nejmíň častý, ale jako velice vážný vedlejší účinky, že jo? Když tam prostě bude jeden z 10 000, tak na tom malém vzorku to nezjistíš. Tak,
Ke třetí fázi rozhodně nedošlo. Tady v tom bodě. Jako 100% nedošlo ke třetí fázi testování. A dá se diskutovat z hlediska čísel, jestli to vůbec došlo ke druhý. Oni tvrdí, že jo. Ale já jsem tady našel nějaký čísla, který říkali něco jako, že to, co máme k dispozici, je test na 80 lidech. Což číselně odpovídá spíš první fázi testování. Jo? Takže jako otázka je, jestli někde existuje materiál, který jako říká, že to bylo na stovkách lidí. OK, můžeme se bavit o druhé fázi teda, nebo nějaký tisícovce aspoň. Ale to se jako nezdá, že by existovalo. To znamená, že oni možná přeskočili jednu až dvě jako fáze toho testování, nebo minimálně zásadně zmenšili ten půl. Což jako na jednu stranu, chápu, chceš tu vakcínu vyrobit úplně jako co nejdřív. Je to jako specifická situace tady v tom případě, protože třeba když se dělali vakcíny na MERS a SARS jedničku, tak to došlo tak, že sice se na nich dělalo rychle, ale ta nemoc vlastně byla smrtelnější a mnohem líp se jí podařilo držet, jak se mu říká, no v karanténě v podstatě. To znamená, že udělala se rychle karanténa a ty lidi dřív umřeli, než aby ji šířili, špatně řečeno. To znamená, že když se začala vyvíjet vakcína, tak jako super vyvinula se, ale už to bylo takový, OK, buď jsou všichni mrtví, anebo ta nemoc zmizela, virus už neexistuje, ale uděláme vakcínu, třeba se to bude hodit, což se ukazuje, že jako jo, rozhodně se to hodilo, na tom se vlastně navazuje ten research, jo. No a teď teda, jako co s tím, že jo, protože samozřejmě celý svět držkuje a samozřejmě ten téma se politizuje, že jo, protože nechcete, aby Rusko prostě bylo tady první, nejste schopný zkousnout, že bude první. Ale o tom by to jako by nemělo úplně být, že? Já jsem četl nějaký expertní názory na stránce, samozřejmě všechny zdroje budou v popisku. No. Protože to je přesně ono, jako, ono není zase tak těžký být první, jako no, v tomhle tom, že jo. No právě, že jako tam jde o to, že pokud, hele, byly nějaký články lítaly a já teda myslím, že ty zdroje jsou takový zvláštní, ale OK, že bylo údajně až 144 vedlejších účinků, nežádoucích vedlejších účinků na tu vakcínu, který byly v podstatě de facto symptomy té nemoci. Jo. Jo, takže by si mohl říct, OK, jako k čemu ti je vakcína, která udrží ti imunitu zhruba dlouho, jako seš, jako ta nemoc, jako prodělání té nemoci, má vedlejší účinky často stejný jako ta nemoc. Jo, a v tu chvíli jako o co vlastně teda v tuhle tu chvíli jde, že jo? Protože to vyvolání té imunitní reakce taky není věčný, jo? Oni teda tvrdí, že to vyvolá imunitní reakci, my nevíme na jak dlouho, jo? Takže zase je to takový, a i ty týmy, který jako zveřejňují informace, tak to je většinou o tom, že nejtěžší je vyvinout tu imunitní reakci, která vydrží dostatečně dlouho, nebo ne, spíš ty protilátky, že jo, že ti vydrží dostatečně dlouho, takže to je jako největší výzva. Takže teď jako všichni vlastně, každý jako má na to spíš, nebo z těch expertů říká, hele, tyjo, potestujte to víc, nebo budete mít průšvih, že jo, prostě budete mít v důsledku vám může ještě mnohem víc lidí, anebo stejně, protože to vlastně nebude mít žádný efekt, že jo, o to jde. Ne, tak přesně, ty nechceš jako dávat jako lidem nebo zkoušenou látku, která jako poskoušený jako na pár lidech, to je, teďka jsem četl právě názor od nějakého epidemiologa, jako, který právě testoval na léčení na sobě a na svém synovi, jakože prodělali prostě, to český epidemiolog. Aha. A právě promlouval o tom, že se věci plaší a roušky jsou k ničemu, nebo něco takového. Já teďka, no ale ta sranda je přesně... Já se vím, koho myslíš, no. Jo, ale že to co mě na tom pobavilo, bylo takový, jakože, že tam byl komentář od mýho trenéra ve skutečnosti ohledně toho, jakože neposlouchají lidi epidemiologa. Já jsem říkal, jo, ale tenhle epidemiolog říká přesně opak toho, co říkají všichni ostatní epidemiologové. To není o tom, že se neposlouchá epidemiolog, to se tenhle konkrétní se neposlouchá, tyjo, jako, nebo není úplně jako... Hele, řeknu ti, protože my samozřejmě teď jsme v situaci, když natáčíme tady to video, tak vlastně den dva zpátky bylo oznámeno, že teda od září opět budou zavedeny roušky ve vnitřních prostorách MHDčku, etc. Že jo? A musím teda říct, že reakce plošně nejenom na sociálních sítích, ale jako celkově. Jestli jsem měl problém v posledních měsících s tím, že lidi jako vyloženě podceňovali nějaký vědecký důkazy i jako velice jednoduchý fungování, jak růžky vlastně zpomalují to šíření, ne, že by tomu zabraňovali, to nikdo neříkal nikdy. Ale teďko vlastně se to téma tak neuvěřitelně spolitizovalo, což já neříkám, jo, to je v první řadě, ano, ta komunikace toho problému byla od začátku špatná a je pořád špatná, s ním jako po to se podepíšu rozhodně. Druhá věc ta, že na začátku se koupil čas opatřeníma, který teďko měl být dohnaný, víš co, cílenýma opatřeníma a je to takový, máš z toho pocit, zavedeme asi roušky zase, protože ty je zavedem, že jo, protože to bychom jiného dělali, no jasně, ano, taky chápu, ale v skutečnost, že mnohdy i inteligentní lidi, nebo spíš lidi, kteří jsou považovaní ve společnosti naší za nějakou inteligenci, nebo za jakoby lidi schopní jakoby znalostí, ať už to jsou novináři, víš co, nějaký lidi, i z vědecký komunity částečně, mister epidemiolog, já si myslím, že vím, koho myslíš, ale nejsem schopný si vzpomenout na... Jméno ani. Já si ani nejsem schopný vzpomenout na ně, ale to je jedno. A spíš jde o to,
že lidi se upnuli k tomu absolutnímu odporu, kdy to fakt nedává smysl. Takový to, zase nám chtějí dát hadry na hubu a jenom prostě ovce jde s hadrem na hubu. A tak sedím a říkám si, ale vy máte být jako inteligence naše. Vy máte být jako schopný rozlišovat ty věci od toho, co je váš názor, od toho, že něco je emoce. Ano, jsme naštvaný všichni, že ta komunikace je špatná. Ano, jsme naštvaný, že to je politizovaný téma. Ale jako říkat, že ta věc je k ničemu, a že jako boju proti systému, nebo jsem vlastně hrdina tím, když jako na to kašlu, protože ta nemoc se záhadně nějak změnila, protože i ty lidi otočili, když to začalo a ty čísla byly menší než teď, tak ty samý lidi jako propagovali vlastně to rošení, že to jako chrání některé. Takže já vůbec, ta strašně krátká paměť těch lidí je úplně fascinující, trochu se bojím, aby to nezasáhlo právě i téma vakcín, no, tady v tom případě, protože mám jako pocit, že ten potenciál tam je hodně solidní. A naopak, přesně ty nechceš, aby ty lidi kritizovali tu ruskou vakcínu, protože to je ruská vakcína, že jo? To jako nechcem vlastně, a jakkoliv nemusí teda mít rádi Ruskou, Putina, cokoliv, jasně, tak je dobrý se dívat na to, co nám dávají za informace objektivně. Pokud nám dají žádný informace, smrdí to propagandou na 100 honů, tak a jako nejsou tam pořádný testy, no tak ano, budeme opatrní, ale jinak... ten problém skutečně je prostě v tom, že když ty nemáš jako, teďka jsem chtěl říct jako o už té vakcíně, že já jsem se k tomu chtěl že přesně. To nebezpečí samozřejmě spočívá v tom, že ty když neznáš jako ty nežádoucí účinky, jo, tak ty nežádoucí účinky ti můžou vymlátit takový množství populace. Ano. A může to způsobit fakt takový jako neuvěřitelný bordel. Ano. Zvlášť pokud ta vakcína má být nasazovaná obecně na plošně na populaci, že jo. To znamená, že jestli to má nežádoucí účinky v hodně případech, nežádoucí účinky, které jsou shodné s tou nemocí, tak co efektivně by si dělal, tak je, že dáváš jako, že necháváš prodělat ohromné množství populace, jako minimálně demo verzi nějaký nemoci, což ti zpomalí úplně neuvěřitelně, jako jestli něco... Už tak zpomalenou ekonomiku. No jasně. Jednoduše řečeno. Ne, protože to je to, co si, já mám pocit, že lidi neuvědomujou, je to, že právě teďka jsem viděl ohledně toho, že zase takový jako ten veselý argument, že jo, toho jako, že na chřipku jako se roušky nenosí a žádný tyhle ty nařízení nejsou, že jo. Takže a řekněme, že to je covid je úplně stejný jak chřipka, řekněme, že to je absolutně to samý, jo. Okay. Řekněme, hypoteticky, jo. Ano. Jako jenom proto, aby to bylo jednodušší, používám ten let's say Ben Shapiro toho stylu argumentace, jo. Tak ano, souhlasím s tím, že na ty roušky by se měly nasazovat na chřipkový období. Protože by to zase pomohlo jako v tom. Je hrozně baví, kdyby jako nebyl ten člověk, který poslední roky, když jsme šli nějakého do továrny, tak měl v zimě roušku, že jo? Nebo kam jsme chodili. No jasně, vždycky zakryt. Nebo ne roušku, šátek, že jo? Bez právě tady z těch důvodů, jako vlastně. Ano, jako, to je přesně o tom, že já jako v zimě, jakmile dojde k tomu chřipkovému období, nebo to, tak já chodím takhle, no. No. Protože vím, že v tu chvíli nemůžu prskat pořádně na lidi, jako. Což je jako... A nejhorší je, že to není tak složitý. S ničím to není tak složitý. Virus nesestuje sám, kapénky ho držej často. Ta věc je schopná zabránit šíření kapének často. Ne stoprocentně, ale z velké části. Aspoň to omezíš. A teďkon ty lidi prostě, to bylo to samý na té malíři, kde to je povinný, jo? Tak tam prostě mají normálně vyložené ty, ne šátky, ale ty roušky. Jasný. A ty jsi jako viděl, já jako vlastně chápu v některých případech nesouhlas s tím nařízením, jo, těch lidí. Ale ty lidi z toho dělají takový ten problém, já prostě nebudu nosit roušku, protože já jsem tady ten svobodný člověk, který se nenechá nařizovat. To je argument dospělého člověka? Já jsem takový jako zklamaný. Zklamaný. To je uncap as fuck, hele, jak se říká, ale jako tady jde o to, že hlavně mně přijde i jako ohledně těch nařízení nebo tak, tak jako samozřejmě, jak já mám to video debilovi nevysvětlíš, jo, ano. Který je přesně o tom, jako že v některých případech ty nařízení jsou stupidní, ano. Tím stylem, že prostě nosit to na těch místech je úplně zbytečný, ale vysvětlovat lidem výjimky je složitější, než to plošně říct, prostě musíte to nosit všude, jo. Jako, no, hele, je to zábavný. A proč tohle to řešíme brzy? Řešíme to proto, že nechceme šitolkovat ruskou vakcínu, ale prostě nejsou informace. Až budou informace, můžeme se o toho přijít, dokoliv se vás na tady to bude ptát, nebo jak to budete řešit, zdroje jsou v popisku, tam je v podstatě skoro všechno, protože toho moc není, to je to jako nejzajímavější. A hlavně ta důležitá věc, jako jestli skutečně dokázali udělat vakcínu, která funguje a dokáže tomu zabránit,
a dobrá práce jim, to jo. Přesně, hlavně. Jako jakmile mi dokážou, že to nemá ohromný množství nežádoucích účinků a dá se to nasadit na to, tak hurá Rusko, to jo. Právě, že nejlepší, že my jsme tady to řešili už u spousty různých témat, kdy bylo ruští věci zjistili, což je často prohlášení, který prostě nezní úplně dobře, protože často se jde do úplného extrému, že jo, ale zároveň to neznamená, že odsoudíme všechny ruské věci a všechny instituce, které jsou často velice kvalitní a jsou tam prostě schopní lidi, takže jo. Opět je to o tom oddělit zrno od plev a to často nejsou lidé schopní dělat, což je trošku škoda. Neříkáme, že my toho jsme 100% schopní, ale pojďme se snažit. A to je ten důvod, proč to řešíme. No, lidé, kteří se vůbec ani nemusí snažit, nemusí. Protože vakcínu už dávno mají a možná i právě prodali do Ruska. Hmm. Tak jsou ilumináti. A my jim děkujeme za jejich podporu. Ano, a těmi jsou. Jsem Jelito, Marian Krasňanský, Vambros, Jakub, Balarin, Kristian Oros, Mia, Jakub SK, Mrťas, Pan Garvande, 3600, Lukáš Kolnič, Skillzone, Jess, Krysopes, Rasaki, Lumit, Ondříšek, Jan Ravanský, Michal Wolf, Mike Semecký, Lukas, Alena Rošková, Jakub Chvojka, Pidín Daden, Baret, Jakub Lučan, Tomáš Raček, Nena Oleju, Julian, Lili, Bully, 69, Tomáš Trnka, Pizma, Max Valovi, Demoni, Lady, Mary, John, 605, Beďa, Fon Kolín, Lukáš, Arčer, Petra Hala, Petr Petrovič, Lukáš, Hala, Kargosno, Serem, Doomsday, Dark, Kerme, Pavla, Sela, Eliška, Přemyslovna, Adarka, Slovensko, Machtel, Albert, Jašimon, Matis. Ten bylo Slovensko včera, počítám. No. Takže děkujeme vám, děkujeme samozřejmě všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Zdar.